Zdravím všichni, vítám vás u dnešního spontánního videa. Předem chci říct, že tady to místo, možná se vám zdá trošku nový, každopádně je to místo, kde jsem točil většinu videí. Tady na tom místě stál ten můj odrbaný dřevěný stůl, na kterém jsem měl počítač, a teď se tady nachází můj nový gauč. A když jsem tady dneska takhle teďka odpočíval, tak mě napadlo, že si dám tady meditaci, že to bude místo asi, kde budu většinou meditovat, abych nemeditoval na posteli, ale odlišil to, jak víte, náš mozek je určitý stroj a má rád zvyky, takže je dobrý mít postel pouze na spánek a na nějaký jiný aktivity, třeba pokud máte přítelkyni. A jinak je dobrý prostě v posteli nečíst, nepracovat, nic tam nedělat, aby náš mozek, když jde do postele, viděl, že to je místo na odpočinek. A to samý je dobrý mít takhle místo na nějaký relax a místo na práci, aby náš mozek dokázal odlišit a rychle přepnout do té workflow. Každopádně, jak jsem řekl, v rámci dnešního videa bych vám chtěl pomoci nebo ukázat, jakým stylem můžete meditovat. Jak víte, natočil jsem na meditaci už kdysi návod, na klasickou meditaci, kdy se soustředíme na náš dech, kdy prostě vypneme naši mysl a necháme proudit tu energii. Takže rozhodně tu meditaci každému doporučuji, ale pro některý z vás, obzvláště v nějakém období, může být těžký meditovat a soustředit se jenom na dech. Jo, a je mnohem jednodušší poslouchat někoho hlas, anebo soustředit se na něco, anebo si něco představovat. Takže v rámci dnešního videa vám ukážu se další způsob a další druh meditace, a to je vedená meditace. Jde o to, abyste buď v rámci té meditace si ji sami vyzkoušeli a nechali se víc mým hlasem, anebo pochopili ten princip, pochopili, proč to dělám, pochopili, jak to přibližně může vypadat, a vymysleli si vlastní styl a upravili si tady tu meditaci. Jo? Pointa tady té meditace je, aby jsme se dostali do pocitu, jakože už něco máme, aby jsme se cítili šťastný, protože většina z nás žije neustále ve stresu vlivem našeho životního stylu, a když se cítíme šťastný, hormony v našem těle fungují dobře, líp se nám přemýšlí a tak dále, tak dále. Takže kdo sledujete moje videa, tak tohle všechno víte. Je důležité se dívat na naše tělo i na naši mysl prostě holisticky, všechno se vším souvisí. A když se cítíme šťastný, tak vlastně všechno líp funguje. Jo, jsme milejší k ostatním lidem, jsme milejší k sami k sobě a naše tělo prostě líp funguje a prosperuje. Jo. Takže to je pointa toho, proč dělat tuto meditaci. Aby jsme se dostali ze stresu a aby jsme se cítili spokojení. Když se cítíme spokojení, výborně. Jo. Potom, samozřejmě, pokud víte, tak moje videa mají trošku přesah v tom, že tvrdím, že si svojí mysli vytváříme realitu, že si přitahujeme věci do života tím, jak přemýšlíme, tím, co si představujeme. A proto tohle meditace vám může pomoct. Pokud ji budete pravidelně dělat, třeba ty věci, které si představujete, se vám začnou plnit a dřív či později se to, co jste si představovali, se vstane. Jo? Nemusí to být tak úplně vždycky, může se to stát trošku jinak, a nebo může to být dokonce lepší, než jste si to představovali. Jo? Ale jak už víme, v našem mozku existuje centrum, který, když se něco zaměřujeme, tak to v té realitě vyhledává. Takže my dáme našemu mozku cíl, že chceme tohle, a on pak najednou nachází způsob, jak se k tomu dostat. Jo? To dělá naše podvědomá mysl. Naše podvědomá mysl, když určitým způsobem se naučíme řídit auto, tak už nemusíme přemýšlet nad tím, jak řadit a tak, ale můžeme u toho pít kávu, můžeme se bavit s naším kamarádem a přitom řídit někam a zapomenout to, že jsme řídili. Ale dorazíme v pořádku, protože naše podvědomá mysl přebírá to řízení. Jo? A naše podvědomá mysl ovlivňuje celkově náš život. To je 95% oproti vědomí. Takže je dobrý, že tady tu meditací i ovlivňuje naši podvědomou mysl, protože naše tělo nepozná rozdíl mezi tím, co si představujeme, a tím, co zažíváme. Takže když si něco velmi dobře představujeme, cítíme se tak, že už se to děje, tak naše tělo si myslí, že už se to děje. Jo, takže minimálně, když tohle uděláte dobře, budete se cítit dobře. Jo, což je vlastně taková určitá pointa všeho. Cítit se tak nějak dobře. Jo? Je důležité ještě k tomu říct, že i v Bibli máme tak nějak rým, že ten, kdo má, tomu bude přidáno, a ten, kdo nemá, přijde ještě o ten zbytek. Tak nějak. Já jsem Bibli nikdy pořádně nečet, ale pointu chápete. Jo? Takže i v Bibli se určitým způsobem na tohle naráží. Jo? A třeba například existuje vědec Greg Brandon, který říkal příběh, že šel někam s nějakým šamanem nebo domorodcem a chtěli, aby na území, kde prostě nedlouho nepršelo, aby zapršelo. Oni tam přišli a on čekal, že se bude dít nějaký velký rituál na to, že teda přivolají a poprosí, aby byl déšť. A jediné, co se stalo, že ten týpek tam přišel, na pár sekund se tak nějak zavřel oči, zamyslel se a poděkoval za déšť. Jo? A on říká, jako to je všechno, my se nebudeme prosit, jako my nebudeme tady žádat o déšť. On řekl, ne, my prostě, když budeme žádat o déšť, tak tím říkám, že tady není. Jo? Pointa je taková, že
my už se musíme cítit, představit si tak, že už jsou naše tak nějak nohy v bahnu, či tam byla hlína nebo písek, takže bahnu, že dopadají kapky na naše tělo a že už zažíváme ten déšť, jo? A pak Greg Brandon popisuje, že najednou se určitým způsobem vytvořila v té oblasti velká bouřka, která trvala několik dní, jo? Nebo nějak tak nějak, že můžete to najít na YouTube, je to docela zajímavý. Takže to je i pointa tady ty meditace. Dostat se do stavu, takže už to máme, jo? Takže, kdy tohle můžete dělat? Můžete to dělat ráno jako jednu z prvních věcí, třeba dát si sprchu a pak jít hnedka do meditace, nebo odpoledne, když přijete unavený třeba z práce, z života, jo, tak prostě je dobrý si lehnout třeba, takže můžete to dělat v leže, v sedě, můžete to dělat třeba i u cigárka, jo, prostě odpočinout si a nechat zrelaxovat vaše tělo, jo, to je pointa. Můžete to dělat i večer před spaním, když je zase nejsnazší přístup do naší podvědomé mysli. Naši podvědomou mysl ovlivníme opakováním, anebo ji dokážeme ovlivnit tím, že vypneme naše tělo, dostaneme náš mozek z hladiny beta, do hladiny alfa, theta, anebo ještě do delty. Jo? Takže proto, když máme hypnotéry, tak dostanou náš mozek pomocí hypnózou do toho tranzu. Takže my musíme sami se dostat tak nějak do tranzu, že to řeknu jednoduše. A to uděláme tak, že zrelaxujeme naše tělo a zrelaxujeme naši mysl, aby nepřemýšlela nad tím, jako jestli to je pravda nebo ne. Jo? Takže prostě můžete to dělat vlastně kdykoliv, ale ráno je to vhodný, nebo když jste hodně unavený a chcete si během dne zlepšit náladu, chcete se vyhodit ze stresu, cítíte, že váš život vás nebaví, tak prostě si začnete představit věci, které máte, a když to uděláte dobře, tak vám vlastně bude úplně jedno, že váš život stojí za nic teďka. Protože jste se teďka 20 minut byli úplně v jiné realitě, jo? Že jste žili ten svůj život, který byste rádi žili. Jo, k tomu je dobrý říct, že naše mysl prostě vytváří z našeho života utrpení, i když žijeme v obrovském bohatství. Je to prostě jen otázka perspektivy. Myslím, že Viktor Frank, teď nejsem si jistý, jestli to je on, tak ten zažil, dá se říct, ne osvícení, zažil blaženost, stav blaženosti, stav štěstí v holokaustu. Jo, když prostě po několika dnech dostal polívku, jo, tak když dostal tu polívku, tak se smál a našel prostě v tom tu obrovskou radost, jo. Když byl prostě v koncentráku, jo, během holokaustu. Jo, tak to je, aby jsme změnili ten pohled na náš život. Co prostě lidi, kteří jsou někde v Bangladéži, mají vodu jednou, dvakrát denně, prostě hází odpadky pod sebe a my žijeme v obrovském bohatství. Máme jídlo každý den prostě na stole a tak dále. Takže to už mám asi 7-minutový intro k tomuhle, takže jdeme na to. Takže doporučuji tuto meditaci provádět třeba celý měsíc a uvidíte, co se ve vašem životě stane. Takže každý den si zkoušíte tady tu meditaci a tím ovlivníte vaši podvědomou mysl, protože budete si opakovat něco a pak to můžete zahodit a zkusit zase nějaký jiný nástroj, když vám tady ten nástroj nepomůže. OK, takže se pohodlně usaďte, zrelaxujte, lehněte si, vyčilujte, jo, usmívejte se, nebuďte naštvaný na život, jo, protože být člověk je docela dar, a ještě být ve střední Evropě a ještě používat něco, co tady dávno nebo několik let zpátky neexistovalo, tím je internet. Takže zavřete oči, pokud sedíte, meditujete, snažte se narovnat vaše ramena dozadu, dolů, snažte se být tak nějak vstřímeně, klidně sedíte nohy přes nohy, polštář, cokoliv, sedněte si klidně prostě normálně na židli nebo na pohodlný křeslo, nebo si lehněte. OK. A dýchejte, prostě aby vám to bylo příjemné. Zkuste změnit vaše dýchání, takže dýchejte pomalejc. Pokud meditujete, tak dejte si vaše ruce do určité polohy. Můžete použít nějakou mudru. A je to zase takový hack, že když dáte si při meditaci ruce do jedné polohy, kterou neustále používáte, můžete použít toto, můžete použít toto, cokoliv, tak vaše tělo, když dáte tady zase ruce do tady té polohy, tak kdykoliv, když budete meditovat, uděláte tady ten pohyb, dáte ruce do téhle polohy, tak vaše tělo zase přepne a bude vědět, aha, mám jít meditovat. Jo, takže je to další hack, takže používejte tohle. OK? Takže budeme počítat od nějakého velkého čísla dolů, aby jsme zaneprázdnili naši analytickou mysl, protože velká část z nás nemůže počítat. Budu se snažit u toho moc nevtipkovat, takže 300, 299, nebo to se nebudeme počítat až do jedničky, jo? Jenom prostě trošku zaneprázdnit mysl. 298, 297,
295. Zrelaxuji úplně celé svoje tělo, své ramena, stehna. Výdech. Představ si, že se nacházíš na nějakým příjemným místě. Může to být právě tam, kde teďka seš. Může to být pláž. Může být to prostředí, jakýkoliv chceš. Můžeš si představit, co se kolem tebe děje, co slyšíš za zvuky. Zda fouká vítr, zda je příjemný teplo. Soustředit se na svoje tělo a úplně ho zrelaxuj. Pokud ležíš, klidně si dej svoji ruku na srdce. Můžeš to udělat i v sedě. A soustředit se na ten tlukot srdce. Všimni si té energie, která tě udržuje naživu, aniž bys nad tím přemýšlel. Ta energie, to vědomí, cokoliv, jak to chceš nazývat, tak to bije tvým srdcem, aniž bys nad tím musel přemýšlet. Obrovské množství buněk, orgánů, dalších věcí musí tvým těle fungovat, abys vůbec dokázal teďka existovat. Tohle ta samá energie, která tě vytvořila, která bije tvým srdcem, tak tohle ta energie je všude kolem tebe, v každém z nás. Uvědom si, že všechno je ze vším propojený. A můžeš si teďka představit, že se nacházíš uprostřed úplného ničeho, uprostřed vesmíru. A cítíš se hrozně lehkej, kolem tebe není vůbec nic. Všude temnota. Všude tma. A postupně si můžeš uvědomit, jak kolem tebe v dálce se objevují hvězdy. Malinké světýlka. A uvědom si, že tvoje srdce a představ si, že tvoje srdce je malá hvězda a s každým tlukotem se zvětšuje. Dostává se z tebe s každým nádechem a výdechem větší hvězda. Uvědom si, jak z tvého srdce jdou paprsky do všech stran. A můžeš si představit tyhle ty paprsky, jak se propojí s ostatními hvězdami. A přesně takovýmhle stylem je všechno ze vším propojený. To cokoliv, co máš v sobě, se musí nějak externě projevit v realitě. Takže naším cílem bude teďka vytvořit co nejlepší, nejpříjemnější pocit. Zkus naplnit teda svoje srdce co nejhezčím pocitem. Vděčností za to, že tato energie se o tebe stará. Že tady je. Buď rád za každou buňku tvýho těla, že pro tebe funguje. Naplň své srdce i hojností, že máš co dýchat. Uvědom si, jak je to krásný pocit,
mít co dýchat. Sluboka se nadechni do břicha, vydechni. Až už se budeš cítit dobře, až budeš cítit ten krásný hřejivý pocit, tak si vytvoř v hlavě scénu, co bys chtěl zažít, co bys právě teď chtěl prožívat. Absolutně se nelimituj, není důležitý, jestli je to reálný nebo ne. Jde o to, aby ses jenom cítil dobře, jde o to, aby ses cítil tak, že se už to děje, aby ses cítil spokojený. Takže kde se právě nacházíš? Uvědom si, kde se ta scéna nachází. Vyber si jakýkoliv místo. Uvědom si svoje tělo v prostoru. Je důležité, aby ses na to díval skrze svoje vlastní oči. Takže když se podíváš, co vidíš? Co vidíš vepředu? Co vidíš vlevo? Pravo. Co se nachází za tebou? Co cítíš? Sedíš? Stojíš? Ležíš? Jo, v jaký pozici se nachází tvé tělo? Uvědom si, co se děje v té scéně. Bavíš se s někým? Slyšíš dobrou zprávu? Jseš tam sám? Nebo jseš tam s někým? Je tam víc přátel? Jedna osoba? Cokoliv. A představ si tu scénu. Pokud je tam osoba, představ si, jak vypadá. Představ si, co děláte. Pokud jsi tam sám, představ si, co se kolem tebe odehrává. Klíčem je, abys viděl všechno vlastníma očima. Představ si, jakou máš ty náladu. Představ si, jakou má náladu ta druhá osoba. Co piješ? Co se děje? Co držíš v ruce? Možná máš v ruce například láhev šampaňskýho. Možná máš kolem sebe spoustu přátel, kteří tě plácají po ramenu. Představ si cokoliv, co chceš. Představ si, čeho se dotýkáš. Představ si, jak se u toho cítíš, co slyšíš, co ti ta osoba říká, co ti říkají tvoji přátelé. Prostě snaž se tu scénu vyplnit co nejvíce smysly. Dám ti teďka 3 minuty zhruba, nebudu to počítat přesně, aby si tu scénu do detailu představil. Takže máš 3 minuty za 2 sekundy. 1, 2.
posledních 20 sekund. Teďka už by se měl cítit jinak než na začátku, měl by se cítit spokojený. Teď uděláme další věc. Teď si od tady té události budeš povídat s nějakou osobou, kterou máš rád. To znamená, že pokud máš dobrého kamaráda nebo člena rodiny, nebo třeba domácího mazlíčka, tak si představ, že už se to stalo. Ta věc, co jsme si právě představovali. A teď si představ 2-3 jednoduché věty, jak si vyměníte a ty mu povíš o tom svým úspěchu, co jsi zažil. Třeba, že jsi dostal povýšení v té práci, že jsi našel novou práci, cokoliv, co jsi právě představil. Teď svým nejlepším kámoši pověz a představ si do detailu rychle scénu, kde se odehrává tvoje úspěšná konverzace. Kde ti tleská nebo dává popřípíte prostě na zdraví, na tvůj úspěch. Takže si to představ rychle teď. Zase představ si, kde přesně sedíš, kde sedí on. Představ si ho do detailu a přesně si vybav jeho hlas, jakým ti gratuluje. Tak, pokud tohle máš, tak ještě uděláme dvě takové bonusové věci. Z té svojí první vzpomínky, z té svojí první představy si vytvoř 2-3 sekundový flashback. To znamená rychle mini vzpomínku. To, co jsi zažil. Jo, nějakou jednoduchou věc, třeba tu jednu větu, kterou jsi slyšel, nebo ten jeden určitý podnět. Jo, 3 sekundy z té vzpomínky. A ty si zkus teďka dokola, třeba 10krát, projet znova. Jo, ten jednoduchý 3-sekundový ten, třeba že si ťukneš na to zdraví, na svůj úspěch, nebo cokoliv. Jo, takže zkus si to teďka představit. 10krát rychle za sebou. Zkusí u toho zase co nejvíc ten pocit zafixovat a furt ještě 5krát si to rychle představ. Tady ten flashback si zapamatuj a pak během dne, kdykoliv si vzpomeneš na tady tu věc, co bys chtěl, nebo po případě budeš cítit nedostatek, nebo prostě kdykoliv během dne, třeba 50krát za den, si tady tu rychle, tady ten flashback vybav a vzpomeň si na ní. Jo, prostě půjdeš třeba v autě a na ty 2 sekundy si to v hlavě vybavíš. Budeš čekat někde ve frontě, tak místo toho, abys byl negativní, na 2 sekundy, na 3 si to vybavíš. Jo, takhle třeba 50krát za den. Jo, a když teď tu meditaci budeš provádět celý měsíc, tak neurologicky si budeš posilovat tady to spojení. A to samý můžeš udělat přesně s tou konverzací s tím kámošem. Můžeš si taky vybavit třeba 30krát, 50krát za den, jak ti říká, jak ty mu říkáš o tom svým úspěchu, on ti gratuluje tady v té věci. Takže ještě s tím kamarádem. Udělej to 10krát, dám ti na to teďka 20 sekund.
OK, takže jestli už to máš, můžeš se pořádně nadechnout a uvolnit se a brát tak, že už to je hotový. Měl by ses teďka cítit tak prostě naplněný, že ti je úplně jedno, že jestli se to stane nebo ne, jestli se to stalo nebo ne. Jo? Taky je možný, že najednou zažiješ šok, že tvůj život je najednou na nic, zase si uvědomíš, sakra, já se nacházím tady v té životní situaci. To neznamená, že to je špatně, to znamená, že ses dostal do toho dobrého stavu, že si zasadil to semínko do podvědomí a teď se snaž prostě určitým způsobem nepřemýšlet nad tím, jak se to stane a nechat to na životu. Jo? A jak jsem říkal, pointa tohohle je, aby se hlavně cítil spokojený. Jo? A když to budeš dělat ze strany, budeš to brát jako test, jako hru, je mnohem větší šance, že ti to budeš fungovat, než když se budeš snažit tak nějak tu kytku urvat. Jo? Jak jsme říkali, jak říkal Osho, prostě jde o to, abys to bral jako hru a nesnažit se tu kytku urvat. Jo? Když ji urveš, tak ji prostě zabiješ. Takže zase vej tady to semínko do svý podvědomí mysli a nech to růst. Ber to jako zábavu, jako hru a kdykoliv, když se budeš cítit na dně, pust si tady to video a během dne si to prostě pust. Když budeš v depresi, pust si to zrelaxuj a nebo si prostě tady ten proces si vymysli sám a udělej si ho pro sebe lepší. Jo, pointa je, aby se cítil dobře a aby jsi prostě nebyl negativní člověk, protože to nepotřebujeme na světě. Potřebujeme pozitivitu. Jo, ne, jako nemusíme být sluníčkáři, ale prostě měli jsme být trošku vděční za to, co máme, protože máme to opravdu hrozně mnoho. Jo, oproti, jak jsem říkal, třeba lidé v Bangladeši. Jo, myslím, že Vive natočila video Bangla Kids, takže na to se ještě tak podívejte. Kdykoliv se budete cítit nevděčný za to, co nemáte, tak se podívejte a uvidíte, že to máte opravdu mnoho. Takže napište mi, co si o tom myslíte, klidně to nazdělte dál třeba vašim přátelům, pokud vám to pomůže. A jestli byste chtěli nějaký další podobný video, tak třeba něco takového natočím. A jak jsem říkal, tu část ohledně té meditace si puste prostě třeba každý den po dobu jednoho měsíce. Jo? Nečekejte, že když něco uděláte jednou, že to bude fungovat. Jde o to, co děláte většinu času. Jo, takže mějte se hezky, já už jsem docela spocený, dneska jsou zlišilný vedra a uvidíme se dalšího videa. Takže snažte se cítit tak, že už to máte a představte si, že se cítíte tak naplněný, že už prostě nic nechcete, jo? Takže díky tady té představivosti můžete se cítit tak, že už to máte a když to uděláte opravdu dobře, tak je vám jedno, jestli se ve vašem životě ta věc děje nebo ne. Jo, takže mějte se hezky, uvidíme se do dalšího videa. A sledujte mě na Instagramu, protože tam roztáčím, dávám tam dobrý fotky. A zájemci o online spolupráci samozřejmě napište, protože rád s vámi budu spolupracovat. Takže si rozklikněte odkaz a už to ukončím, protože to bude mít 30 minut. Takže hotovo. Oh,